ahoj. Dneska zase jsme vyrazili chytat ryby. Jedeme do Lysy, vedle Lysy nad Labem, směrem Ostra. Tam jsou, máme takovéto krásné místo, jmenuje se to Nádrž Doubka. Ona je docela velká, 21 hektarů. Ukážu vám, kde se tam zajíždí, protože jsou tam je dva směry. Dvě silnice, jedna přes pole a druhá přes zahradní domičky, ale tam, co jedete právě pod značku, kde jsou nemůžete, ale ukážu vám tam, kde jste zajedete. Doufám, že tam projedem, protože teď se zase pršelo, tam jsou všechno bláto přes to pole, ale zvládnem to. Uvidíme. Tak jdeme na to. Takže jsme tam dojeli, jsme do toho směru. Lesovitá silnica přes ty zahradní domečky, ale tam máme značku, tak tam nepojedem. Pojedeme jsme tady přes to pole, takhle tam až do toho kraje. Doufám, že to projedeme, zvládneme, takhle krásně máme počasí. Jedem! Takhle, přátelé, dorazili jsme do cely, prenesli už všechny věci do lovného města. Našeho dneska budeme chytat tady. Cesta naša trvala tady, jsme šli přes to pole, přes to blato. A to máme tam vzadu. Sedle jsme konkrétně ani nemůžeme sehnout. Budeme řešit to až potom. Ale tady máme takový vedle toho pole, vedle toho blata, takový krásný zelený úsek. Teď jsme budeme chytat, takhle to vypadá, tady máme, už nám stává sluníčko, nahodíme sonár, zahodíme pruty a budeme chytat, jdeme na to. Tak, nahodíme jsme sonár, uvidíme, co tady se děje, tu máme hlubku. Tak. A je to. Si podívejem, co tam máme. Kolik máme? Máme 3 metry hlubky. Ukazuje nám tam, že asi tady ryby není. A možná něco bude, uvidíme. 2,8. No, je, něco to nám se tady objavuje. Nějaké rybičky. Ale jsou všichni nahoře. No jasně, vyšlo sluníčko. Všichni se vylezli ve. Nahoru si ohrát na sluníčku. Jo, máme všichni nahoře. Tady máme 2,7 metra hlubky, 2,8 takových. Jo, něco tady je. Jo, uvidíme. Doufám, že něco dneska chytneme. Je? Jo, už konečně jsme si dočkali prvního záběru. Si máme něco velkého nebo jak? Daj mi podberák, prosím tě.
Takhle, tady nám se, přátelé, něco si pokazilo s mikrofonem, takže tady musím nahrát doma sám. Takže máme jsme první záběr, máme jsme prvního kaprika. Takový, není to velký, není to malý, ale chytli jsme jeho na pop-up. Kukurice tygrový ořech. Máme jsme takového krásného prvního kaprika. Jdeme ho, změříme, kolik on má. Uvidíme si docela a pak ho pustíme do vody. Takže dáme jsme ho na podberák. Krásný kaprik. Není to až takový velký. Takhle uvidíme, si zaseknul. Jo, si zaseknul hezky, takže to ani nejde to pořádně vytáhnout. Takže pán nikde mám v tašci, takže mě nechce jít běhat. Tak jsme to vytáhli. Ukážu vám toho dnešního kaprika. Malíškého. Takový krásný dnešní kaprik. Tak budeme dneska chytat, doufám, že budeme mít si trošku větší záběr. Tak, máme další záběr. Teď nás pracuje kukurica česnek. Kaprik. Krásně nám tady bojuje. Nám tančí. Krásný kaprik. Zas podaříme. Yes. A máme tady druhý záběr druhého kaprika. A rovno jsme tady jeho pustíme. Tady naštikujeme. Trošku ho vylečeme. Ukážeme takový. Stoj. Už jdeš domů. Už jdeš domů. Krásnenký kapriček. Dá si nám pusu. A půjde domů. Tak, máme pauzu na oběd. Moje ryba taky asi má k pauzu na oběd. Teď asi sedíme už půl hodiny, zatím žádný zaběr, ani u mě, ani u kamoša. Nic, prostě ticho. Si taky šla někam do hospody na oběd. Tak my jsme si tady udělali stejky s bramborem. Jdeme si najíst. A zkusíme, možná to půjde dál, něco bude brát. Uvidíme. Fuknul vítr na našu stranu. Změnil jsem popav, dal jsem tam červený a hnedka to zabralo. Asi není to nic velkého, ale trošku to bojuje. A uvidíme, co to je. Ale byl to krásný záběr. Se tak hezky rozjelo. Máme u brehu. Ne? Yeah. What's that?
Je. Krásný kapříček. Další. Zaseknu vám podběrák. Ukážeme, jak si zaseknul. Hezky. Háček osmička, maličký, ne, desítka. Takový háček, taková montáž. A takový krásný kaprik. Další, to je čtvrtý kaprik dneska. A další jde domů. Čus! Ah, mám záběr. Naposledy. Naposledy mám takový krásný záběr. Konečně, dočekali jsme se asi po hodině ten záběr. Krásně někde táhne do brehu. Ale netáhne na to. A. Ne je. Myslím, že zešel. Ne. Krásně to bujuje. Krásný prut. Mám nový prut, dneska jenom vyzkouším korum. Krásný prut. Krásně to bojuje. Nechce se jít k nám. Nechce ho pustit. Už našel nám jde pod stromy. Krásný kaprik. Chudák, chudinka, on si zaseknul někde za oko. Chudáček, kaprik. Tak rovno my jsme ho pustíme. Jo, zaseknul si za oko. Ale teď vám ukážu video, pak si potom... Když jsme tady přijeli, jsme s tím kamarádem, on měl první záběr a měl asi tenhle ten stejný kaprik. Já ho poprosím najme hodí fotku, protože taky má ulámaný odsaz. Takhle nahoru. A kámoš ho chytnul asi jenom ráno, někde před 8 hodinou. Tak tohle dám do toho videa. Uložím pak potom to foto. Stejný kaprik. Zkusíme ještě z toho. Takhle. Stejně má ulámaný odsaz. Takže. Poslední náš kaprik na dnešek. Mali jsme 5 zaběrů. A 5 kapriků jsme vytáhli. Takže budeme si lučit. Jdeme vytáhnout auto z bláto. A jedeme domů. Tak jo, čau. Yeah.